Toto video je součástí článku, který představuje nový nástroj Perotextu. Ukážu vám zde tři tipy, jak vlastnost tohoto nástroje můžeme využít. V první úloze mají žáci škrtnout nadbytečný počet nul, aby odstranili chybu v příkladu. Díky škrtání okamžitě získávají zpětnou vazbu o správnosti svého řešení. Škrtnou-li více cifer, pomocí stejného pera je mohou jednoduše doplnit. Princip této úlohy si ukážeme na posledním řádku. Uvedené smajlíky jsou vytvořeny pomocí obrázkového písma a jsou nedílnou součástí textu. Posouvají se do připraveného okénka podle toho, kolik cifer přidáme nebo naopak odebereme. Druhá úloha je velmi jednoduchá. Žáci mají škrtnout slovo, které do řádku nepatří, a i zde získávají okamžitou zpětnou vazbu. Odpoví-li správně, slovo zmizí. Odpoví-li špatně, slovo zůstává na místě a navíc označené. Tato úloha vznikla velmi jednoduše. Slova, která nechceme, aby zmizela, musíme nejprve uzamknout. I v poslední úloze využíváme škrtání pomocí paratextu. Díky němu žáci dostávají opět informaci o správnosti své odpovědi ihned. Tentokrát na základě barvy textu, která se pod škrtnutím objeví. Tato úloha vznikla poskládáním dvou vrstev různě barevného textu na sebe. A to je vše. Přeji hezký den.